прошлой лекции мы выяснили, что твердые прилагательные оканчиваются на «ипсилон» в мужском роде «Hezký dům», на «а» в женском «Hezká sestra» и на «э» в среднем «Hezké auto». А мягкие прилагательные во всех трех родах оканчиваются на «и». Moderní dům, moderní židle, moderní nádraží. А также научились использовать притяжательные местоимения. Můj bratr, tvůj bratr, jeho bratr, její bratr, náš bratr, váš bratr. Jejich bratr. Эту лекцию мы посвятим спряжению глаголов. Сначала мы научимся спрягать глаголы, оканчивающиеся на «ат». Например, «делать». Потом узнаем, как спрягаются два неправильных глагола «чист» — читать и «псад» — писать. А в конце урока вы научитесь коротко рассказывать о своем распорядке дня. Но для начала послушаем, как проходит день у наших героев. Этот текст длиннее предыдущих и займет почти 3 минуты. Слушайте внимательно, это поможет вам вспомнить выученные слова и подготовиться к грамматической части урока. Пан профессор встává в 6 hodin ráno. Vždy snídá doma. Zajímá se o politiku a proto každý den čte politické zprávy. Práce začíná v 9 hodin ráno. Dopoledne má 3 přednášky. V poledne obědvá v menze nebo v restauraci. Odpoledne má ještě 1 přednášku. Co dělá doma večer? Čte nové knihy a píše e-maily na počítači. Obvykle nemá čas nakupovat. Nakupuje jeho manželka. Eva taky vstává brzo. Doma nesnídá. Na to nemá čas. Vyučování začíná v 8 hodin. Každý pracovní den má Eva 3 nebo 4 hodiny vyučování. Přestávka začíná ve 12 hodin. Eva obyčejně obědvá v menze. Odpoledne je v knihovně a píše domácí úkoly. V pondělí a v pátek večer má španělštinu. O víkendu nakupuje, čte zajímavé knihy a odpočívá. V pracovní dny Ivan vstává v 8 hodin ráno. O víkendu vstává pozdě. Nesnídá doma, ale v kavárně. Ve škole je v pondělí, středu, čtvrtek a pátek. V úterý má volno. V úterý, sobotu a neděli je v tělocvičně a sportuje. Doma se večer dívá na televizi, poslouchá hudbu, čte časopisy a pracuje na počítači. O půlnoci chodí spát. Anna pracuje v nemocnici jako doktorka. Vstává v 6 hodin, snídá a dívá se na zprávy v televizi. Nemocnice se otevírá v 8 hodin a zavírá se v 18 hodin. V poledne Anna obědvá v menze. O víkendu Anna nepracuje. V sobotu chodí do kina nebo do divadla. V neděli odpočívá, dívá se na filmy a píše e-maily na počítači. Tom vstává brzo. Ráno nesnídá. Nemá hlad. V pracovním týdnu dopoledne studuje. V poledne obědvá v kavárně. Odpoledne pracuje. O víkendu sportuje. Hraje tenis nebo fotbal. Zajímá se o filmy. Proto skoro každý týden chodí do kina. Taky se dívá na filmy doma a čte časopisy.
К этой группе относятся глаголы, инфинитивы которых оканчиваются на «ат» и «ат». Например, «делат», «зачинат», «встават», «знат», «дат». Обратите внимание, есть ряд глаголов, которые хотя и оканчиваются на «ат», спрягаются по-другому. Например, «брат» — «беру», «град» — «граи», «спат» — «спим». Спрягаются глаголы группы на «ат» следующим образом. «Я делам», «ты делаешь», «он дела», «мы деламе», «вы делате», «они делаи». Обратите внимание, в третьем лице множественного числа чарка ставится не над «а», а над «и». Поставьте на место пропуска глагол в нужной форме. Co děláte o víkendu? V kolik hodin vstává Eva? Ivan a Tom nesnídají doma. Na televizi se dívám o víkendu. Eva a Anna vstávají brzo. Ivan vstává pozdě. Snídám v 9 hodin ráno. Pan profesor začíná pracovat v 10 hodin. Co děláš v zimě? Čekám na kamaráda. Zajímáš se o češtinu? Ano, zajímám se o češtinu. Znáte pana profesora Dvořáka? O víkendu odpočívám. Eva vstává v 7 hodin ráno. V kolik hodin snídáte? Несмотря на разные окончания в инфинитивах, глаголы «чист» и «псат» спрягаются по одной модели. Я чту, ты чтешь, он чте, мы чтеме, вы чтете, они чтоу. Я пишу, ты пишешь, он пише, мы пишеме, вы пишете, они пишут. Закрепим правило упражнением. Поставьте глагол «чист» или «псат» в нужную форму. Что пишешь на почитаче?
Píšu e-mail. My čteme noviny skoro každý den. Tom čte texty v češtině jen pomalu. Čtu zprávy na internetu každý večer. Eva a Ivan čtou české knihy. Čtete české noviny nebo časopisy? Píšete domácí úkoly? А сейчас переходим к новой лексике. Не забывайте повторять за диктором. Дополедне. Отполедне. Вполедне. О полуночи. Зима. Léto. Jaro. Podzim. Přednáška. Učebnice. Úkol. Menza. Židle. Časopis. Noviny. Zprávy. Divadlo. Láska. Román. Známý. Zajímavý. Krátký. Prohlídka. Natočit. Spisovatel. Выберите правильный ответ из предложенных вариантов. Обход. Накуповат. Левни. Боты. Новини. Zajímavý.
Divadlo. Láska. Spisovatel. Časopis. Переходим к полезным фразам. Вставать брзо. Снидать дома. Zajímat se o politiku. Začít pracovat. Odpočívat o víkendu. Sportovat v tělocvičně. Dívat se na televizi. Poslouchat hudbu. Doporučit knihu. Ty jsi hodná. Který film se ti líbí? To je pravda. Uvidíme se příští týden. Mají otevřeno každý čtvrtek. Film byl natočen jedno z největších filmových studií. Давайте посмотрим, какие фразы вам удалось запомнить. Выберите правильный вариант перевода. Ты си годна. Který film се ти líbí? Uvidíme se příští týden. Doporučit knihu. A сейчас послушаем диалог. Ева, Иван и Том будут обсуждать чешскую литературу и чешские фильмы. Попробуйте понять, на какую экскурсию они собрались пойти в четверг. Чао, Ево. Co děláš? Ahoj, Ivane. Ahoj, Tome. Čtu jednu českou knihu. To je román Směšné lásky od Milana Kundery. Je dobrý, doporučuju. Zajímáte se o českou literaturu? Ano, čtu knihy v češtině. Znám Milana Kunderu a ještě několik českých spisovatelů. Ale jak vím, Kundera nepíše v češtině. Píše ve francouzštině. Ano, své knihy psal nejdříve česky. Teď píše francouzsky. Bydlí ve Francii. Je velmi známý ve světě. A co ty, Tome? Zajímáš se o českou literaturu? Ano, znám dobře France Kafku. Ale čtu jeho knihy v angličtině. Kafka psal německy, ale žil v Praze. Nečteš knihy v češtině, Tome? Začínám pomalu číst v češtině, ale čeština je těžká. Můžeš mi doporučit nějakou jednoduchou českou knihu? Ano.
Určitě doporučuji Karla Čapka. Jeho texty jsou krátké a zajímavé. Doma mám jeho knihy. Můžu ti nějakou půjčit. Ty jsi hodná. Děkuji moc. Tome, vím, že studuješ filmovou školu. Zajímáš se o české filmy? Ano, znám režiséra Miloše Formana. Ve světě je velmi známý. Bydlí v Americe. Který jeho film se ti líbí? Můj oblíbený film je Amadeus. Vím, že byl natočen v Praze. Ivane, znáš Formana? Určitě znám. Jeho film Přelet nad kukačím hnízdem s Jackem Nicholsonem se mi moc líbí. Ten film se mi taky líbí. Je úžasný. Z českých režisérů znám taky dobře Jiřího Mencla a Věru Chytilovou. Češi dělají dobré filmy. Ano. V Praze máme jedno z největších evropských filmových studií. Jmenuje se Barrandov. Vím, že se v Praze natáčí hollywoodské filmy. To je pravda. Můžeme spolu jít na Barrandov na prohlídku. Mají otevřeno každý čtvrtek. To je skvělý nápad. Půjdeme příští týden. Fajn. Evo, ještě neznám tvoje telefonní číslo. Moje číslo je 608-334-087. Tak zatím. Uvidíme se příští týden. Mějte se hezky. Удалось ли вам разобрать, что наши герои собрались на экскурсию на киностудию? Můžeme spolu jít na Barrandov na prohlídku. Mají otevřeno každý čtvrtek. Попробуйте ответить. Что читает Ева? Чту jednu českou knihu. To je román Směšné lásky od Milana Kundery. Какого чешского писателя читает Том? Ano, znám dobře France Kafku. Какого мнения Том о чешском кинематографе? Češi dělají dobré filmy. Уроки чешского проходят очень весело и забавно, но в то же время мы успеваем сделать все по программе, все пройти все учебники, потестироваться, попробовать себя, как будем поступать на университет, сдавать экзамены, и это все очень помогает. Итак, на вопрос. Co děláte o víkendu? Что вы делаете на выходных? Вы, например, можете ответить. Vstávám v 10 hodin. Dopoledne snídám doma, čtu zajímavé knihy, píšu e-maily. V poledne obědvám v restauraci s kamarády. Odpoledne se dívám na filmy. На сегодня все. До встречи на следующей лекции.